on to stihne vykrejt, ty vole. Ten děda fakt je neuvěřitelně silný. Je OP jak RTX, když zapne GTA RP, kurva. Nemůžeme nic. Vyhul mi s tímhle úderem, co ty na to? Ten bles mě teď teda dobře pojebal, ale aspoň jsem z něj nedostal damage. OK, nebudu už mluvit. Kurva! Jsem back! Ale máš taky víc health baru, jo, takže tohle z toho je 100%. On prostě zajebal ten jump znova, vole. Ten kokot střelilní zmrt, ty vole! Komoušskej volič na mě půlnul dvojitej skok, odkud bere zásoby kolagenu na to, aby mu to ustály kolena! Doslova chat je první, co ti viděl bez trika tenhle rok, a ne Denisa. Pšš, držte píču, chat, ty vole, jestli tohle někdo klipne, kámo, tak jste kokotí zasraný, dementní, a už s váma nebavím. Hele, chat, musím si užít do té doby, než prostě Twitch upraví TOS a nebudeš moc být nahoře bez i jako chlapský streamer. To se stane, možná už ten rok, možná příští, do té doby vám dám... Svojnou. Měl jsi někdy honící dny, že jsi jenom celý den honil? Tomu se říká střední. Ne, tomu se říká druhý stupeň základky. Střední, to už jsem měl deprese na to, abych honil. Nebo respektive byl jsem naštvaný na to, abych honil. Proč to je černý, kurva? Chat, proč to je... Dá se na to skočit, když to je černý? Na to musíš spadnout tak, aby si dopadl do kleku. Kdo to napsal? Kdo to kurva napsal? Modi, najděte, kdo to napsal a zabanujte ho. Tyba jsem frajer. Do píči, já už na to nemám, na ty songy. Jednu jedinou dobrou songu. Pojďme si tady užít trošku absolutně klidného skákání nahoru. To je ten tábor, kde si učil borce masturbovat. Co? To jsem potom sem ní... Potom jsem ní... Chat, ale to ne... Chat, to je vytržený z kontextu, jako to úplně nebylo. Do prdele. Kurva, můžete mi přestat připomínat, koho jsem učil honit do hajzlu? Co je na tom? Byli jsme děti, ne? Každý chlap si zaslouží někoho, kdo ho naučí hrát si s pindíkem. A ideálně, když mu není 40. Kurva. Zase jsem perzekuován za něco, co doslova je dobrá věc a ten člověk to ocenil. To je Leroš, to milý pejsek, on se tady válí. Jenom tady vytáhnu tenhle meč. Čet, boys, to byl Art, on je jenom omráčený. Boys, to je Art, on jenom spinka, to je Art, to je doslova jenom Art. Jenom spinka. Čet, tak jakou? Ona na mě právě mňoukla. Jo, s takovými jako ty to tak bývá. OK. Doslova na mě právě mňoukla. Let's fucking go. Tohle je nejlepší díl Zaklínače. Dávám 69 orénů přesně. Ať je to lity meme částka. Jebe ti? Hele chat, já naopak už jsem doslova tadyhle ten rok viděl svoji první bitku. Speedrun, kámo. 10 minut po půlnoci. Moji jistí sousedi, někdo jim říká nepřizpůsobivý, někdo jim říká jináčíma jménama, tak začali odpalovat rachejtlá dělbuchy. Doslova hnedka na parkovišti, když je celá volná ulice, tak to začali odpalovat na parkovišti, kde jsou všude jenom zaparkovaný auta mých bílejch sousedů. Načeš si toho všimli ty bílí sousedi a povídaj, dík more, co to děláš do píču, to je moje kára. Naběhli tam a teď my se tam líbáme s Denisou, zatímco prostě tam vybuchujou ty ohňostroje a ze spoda se ozývá, ty bílá držko, kurva, co nadisáš? A normálně
Já jsem se jenom kochal prostě tím ohňostrojem. Na chvilku se podívám dolů a vidím, jak tam borec leží prostě na zemi a druhej ho mlátí do ksichtu a já. Ta romantika geta je prostě. Ten začátek roku 2022 je tak důležitý a tyhle lidi se rozhodli vykročit tou správnou nohou. Tak, teďko si to přečtu. Představte si utopence, který vyhrabává podzemní chodby, šplhá na stromy, je mnohem vzteklejší, útočí ze zálohy a jedině v přesile. Prosím. Já žádám ty devy, oni to tak enablujou, oni to tak enablujou. Pokud se vám to povedlo, máte před sebou nekera, já na to nemám. Tato primitivní stvoření jsou postrachem divočiny. Obyvatelé lesních vesnic se jich bojí jako čer kříže a zvířata jejich doupata obcházejí širokým obloukem. Nekeři jsou sociální tvorové a žijí v jakýchsi kmenech, protože útoky silnějších zvířat dokážou odrazit jen ve větším počtu. S nekery lze bojovat všemi zaklínačskými metodami. Velmi účinná jsou například znamení, petardy, jedy a oleje vyvolávající krvácení. Tak, dobré, ale teď je čas vypadnout někdo, kdo nejsem já. Kdo není já, kdo... To je tak rigged, to je tak rigged. To Wheel Decide je úplně rozbitý! Ty vole, ten Melichar zas... Kurva, dobré no. Tak. Dobré, čet, kde bude ten nešťastný kubeček, který padne? Zas jsem prohrál. 50 lidech. A musím se dělat na to, jak jsem znova prohrál. To je debil. Čau, zase jsem prohrál. No dobré, Vojto, dáme 1v1. To je čurák. Drž hubu, Melichare, nenávidím ho. Vrnu si nech zapnutý Melicharův stream na další točku, ale hovno. Melichar chce jít opět. Mrdám na něj, vole, už dostal ode mě dneska 6. Dobré, pojďme se podívat, co tady je. Seru na super. To je čurák dementní, kurva, do prdele. To je klasická karma za Supermana. Venta. Co mám jako dělat teď? Ty čuráčku! Vyloženě jsem to čekal, že bude v zasraném šatníku.